Přátelé, ahoj, já jsem vás slovo sledujete Vensovu zašívárnu. V dnešním videu jsem se rozhodl si udělat vyloženě radost a vybrat pro vás 10 nejlepších alb se zpěvem naprosto fenomenálního rockového a metalového zpěváka, velké legendy Ronio Jamese Dia. Pojďme na to. Hned na úvod zdůrazním, že je to samozřejmě subjektivní výběr, stejně jako vždycky a je to vlastně takový prostor k diskuzi, ke komentářům. Já jsem moc zvědavý na vaše názory, jaký jsou vaše oblíbené desky Ronnieho Jamese Dia. Jenom ještě dodám, že chybí mi v tom výběru jakékoliv album od kapely Elf, protože ačkoliv si myslím, že to nebyly špatné desky, tak se to nedalo úplně srovnávat s tím, co přišlo poté vlastně co přišlo hned poté, kdy se připojil dalšímu fenomenálnímu muzikantovi, což byl Richie Blackmore a začal nádherný příběh kapely Rainbow a myslím si, že naplno rozkvet příběh právě zpěváka Ronio Jamese Dia. Já to nebudu už dál okecávat a pustíme se do těch deseti Alp. A můžu vám říct, těch deset Alp, to jsou prostě bomby. Desáté místo Angry Machines od kapely Dio, rok 1996. Myslím si, že tohle je jedna z kontroverzních položek této desítky, protože asi bude plno z vás, kteří by ji neměli v desítce Alp s hlasem Ronio James Dio. Je to album kontroverzní a let, kdo k němu přistupuje rozpačitě, jsou lidé, kteří ho nemají vyloženě rádi a považují ho za nejhorší desku kapely Dio. Já s tím nesouhlasím já mám tohle album moc rád. A ostatně, možná jste viděli naše video, co jsme točili s Jirku Rainem na téma diskografie Dio. Já se jenom budu opakovat nejspíš. A mně se tahle deska nápadově moc líbí. Ona je velmi syrová, velmi tvrdá, snaží se vycházet z těch Black Sabbath, ale zároveň to nezní tak úplně jako Black Sabbath, ale ono to má takovou zvláštní auru, takovou zvláštní atmosféru, takovou nepřístupnou, ale zároveň si myslím, že když už a, trošku přistoupíte na tu hru této desky, tak si vás získá, alespoň u mě to tak bylo. Mě to album vždycky nějakým způsobem přitahovalo, už od těch 90. let. A vždycky jsem poslouchal kolem sebe takový tom, to je slabá a, a to nemá není poslouchat, to není dobrý album, to je prostě jeho nejhorší. A jo, když takhle nad tím přemýšlím, tak i možná to mě vlastně na tom přitahovalo. Taková ta aura toho černého Petra, té nechtěné ovce. Pak jsem si to po mnoha letech koupil na vinilu, když to vyšlo tady vidím 2019, pět let zpátky. A v edici této vinilové, v tomto gejtíčku hezkým. A jakmile jsem to pustil, říkal jsem si, jo, je to tam. Já jsem samozřejmě už to slyšel v té minulosti, ale tím, jak jsem si to připomněl a pustil jsem se do tom zvuku, takže se to album hned líbilo a líbí se mi dodnes a mám ho opravdu moc Rád. Ačkoliv jedním dechem dodávám, já chápu některý, některé z vás, kteří mi určitě napíšou: tohle není dobrý album Dia. Proč by ne? Já si myslím opak. To je můj názor. Deváté místo. Kapela Dio a album Holy Diver, rok 1983. Jo, tady opět vidím možná nějaké. Pozdvihnuté obočí, protože tohle je deska, kterou možná někteří z vás budou mít třeba v té top trojce. Možná klidně i na prvním místě. Proč by ne? Holy River je naprostá klasika, naprostá legenda. Ale já jim nechám dodávám, že já jsem si vlastně k tomuto albu nikdy úplně tu cestu nenašel. A mě se ta deska líbí. Já slyším, že to je klasika, vím, že to je klasika, ale zkrátka a jednoduše já mám radši jiný alba dio. A jiný alba, který budou ještě v této desíce. Jo, je to určitě jedna z nejlepších desek. Dia. Ale Dio není jenom kapela. Dio. On tam měl ty bomby ještě vedle. A proto v tomto výběru jsem si tuhle nahrávku odsunul až na to deváté místo. Já jenom ještě důvod, proč vlastně mě tahle deska nikdy nebrala tak, jak bych možná jak by mě možná brát měla, a to je, je zvuk té nahrávky, který mi přijde takový tenkej a když si vezmu, že v té době už řádili naplno například Iron Maiden, tak já když to takhle postavím vedle sebe. Tak vždycky jsem si říkal, že mi tam možná v tom zvuku něco chybí. Ale my se fakt bavíme o velkým albu o velké legendě. A já si to myslím, já to vím já tu desku poslouchám s velkou chutí a jenom, jak říkám, mám ještě radši jiný alba, který jsou v této desíce. No a hned si řekneme, jaká. Osmé místo Black Sabbath The Humanizer, rok 1992. Pro mě tohle bylo dlouho nejméně oblíbený album Black Sabbath. A vlastně se to zlomilo až před lety, kdy Sabbath měli comeback jenom pod názvem Heaven and Hell. A oni ten kraj začali rád naživo a vydali ten první živák, ten první perfektní, fakt struhující živák. Jestli neznáte, tak Heaven and Hell, jejich první živý album, to je je mňamka. Jo, ale až tam na té desce, na tom živáku, jsem si uvědomil, jak skvělý jsou songy z tohoto alba. Mně přijde, že teprve až tam mi to naplno rozkvetlo. Nevím, proč jsem si to neuvědomil dřív, už při poslechu tohoto alba. Možná je to zvukem, mě totiž nikdy úplně nevyhovoval až brutálně chladný sound tohoto alba. A ono je to cítit v kontrastu s tím, co oni dělali předtím s Tony Martinem kdy jsou ty desky vzdušnější. Zatímco tohle je opravdu syrový, hodně brutální, hodně tvrdý, opět bych řekl skoro nepřístupný album. No, je to něco, co bych asi nečekal, když se ohlásil comeback s Ronnie jsem Diem. Já bych čekal spíš samozřejmě návrat někam k Heaven and Hell, Mop Rules. A oni šli jinou cestou. Oni na druhou stranu si uvědomovali, že jsou 90. léta a že tady je plo extrémních kapel a Black Sabbath vždycky byly sakra tvrdá kapela. Tak prostě šli s dobou a natočili sakra tvrdou desku. A jenom mě tenkrát úplně do těch uší nešla. Samozřejmě jako novinka, jo, to jsem byl ještě takhle malý, takže já to objevoval až později. Ale vždycky, když jsem to album slyšel, říkal jsem si, jo, je dobrý, ale není pro mě tak dobrý jako jakýkoliv jiný album Black Sabbath. Dneska, vzhledem k tomu, jaká je konkurence v diskografii Black Sabbath, bychom měl pořád někde spíš vzadu. Neměl bychom mezi těma nejlepšíma. Jo, ale už to album dokážu docenit a vlastně se k němu moc rád vracím. A myslím si, že jsou tady špičkový songy. Já zmíním například After All. To je <laughs> Ale i třeba taková slavná TV Crime z tohohle, což je fakt skvělá vypalovačka a takhle, když koukám na ten setlist, tak jo, tohle album je skvělý. Aj, aj je perfektní song. A určitě patří k tomu nejlepšímu zlasem hlasem Ronnieho James Edia. Ale co se týká Black Sabbath a Ronnieho, tak zároveň je to pro mě nejslabší album Black Sabbath s Ronnie. Nepočítám do toho Heaven and Hell a jejich comebackovou desku, nebo ne comebackovou desku. Vlastně je to nová kapela, takže jejich regulární stereový debit. Sedmé místo, kapela Dio, album Magica, rok 2000. Pro mě osobně velká láska, velká nostalgie. Tohle je totiž ten typ desky, kterou objevíte v věku a ona vás zasáhne. A je to docela zajímavý, protože já si zase pamatuju tu dobu, kdy mi někteří starší fanoušci Dia, Sabatu, Rainbow a tak dále říkali, že jim to přijde slabší tohle album, že to zkrátka není ono. Ne, já ho od začátku zbožňoval. Mě strašně přitahovala atmosféra tohoto alba, taková hrozně zvláštní atmosféra, která mě vlastně přitahuje dodnes a užívám si, když ji poslouchám. Taková ta aura toho koncepčního, promyšleného Alba. Já vždycky se řekne Magica, tak právě první, na co si vzpomenu, je zvláštní a pro mě neodolatelná atmosféra této nahrávky. Je možné, že třeba vy to v tom cítit nebudete. Na každou hudba působí samozřejmě jinak, ale já to tak mám. Přitom tahle deska, když se tak vezmu, já jsem tady řekl slovo koncepční a to je možná zásadní. Jo? na mě vždycky tohle album působilo, že není úplně tak písničkový, postaví na těch písničkách, spíše je to jeden takový velký celek, který hezky funguje při sobě. Jo? protože kdybych mě třeba vypíchnul nějaký songy z toho, tak ono to úplně tak nejde. Ono to fakt působí, respektive funguje především jako celek. Ale jako celek je to pro mě úžasný koncepční album. A s Roným, který dle mého názoru tady zažil ještě takový určitý comeback, ačkoliv si myslím, že ta deska opravdu nebyla přijata úplně jednoznačně, ale po těch 90. letech to přece jenom znělo tradičněji pro klasického fanouška Dia. A myslím si, že vlastně tohle bylo opravdu moc fajn a jak říkám, je to pro mě vlastně druhá nejoblíbenější deska kapely Dio. A deska, u který, když držím takhle v ruce na tom CD, mě mrzí, že nemám na vinilu. Takže jste mi svědky, musím to napravit. Šesté místo, kapela Dio a album The Last in Line 1984. No a jsme u té mé nejoblíbenější desky od této skvělé kapely. Jo, Holy Diver je opravdu klasika, ale mně přijde, že se to všechno dotáhlo na té dvojce. Tady už je to fakt šelma naprosto suverénní šelma, která ví, jak chce znít. Má obrovský tah na branku a perfektní songwriting. Tohle je deska, která ještě dodám právě na Holy Diver. Nemůžu říct, že mi všechno přijde struhující. Tady jo, tady je to všechno tak hezky vyrovnaný a opravdu od začátku to frčí. A tohle je dle mého názoru jedno z naprosto zásadních heavy metalových alb. Já jsem vždycky miloval Ronyho v těch epických Uh, songách, takže já samozřejmě tady miluju skladby jako Last in Line, Egypt je, je, je perfektní, ale i ty vypalovačky jsou skvělý, tady je to tak hezky nakombinovaný, to, tohle je prostě esenciální album kapely Dio a pokud byste chtěli začít s touto kapelou, pokud uh, z nějakého důvodu jste ji ještě nikdy neskoušeli ochutnat, tak jo, zkuste třeba na Holy Diver a právě tohle Tohle vás rozhodně nesklame, pokud jste fanoušci klasického hard and heavy. Páté místo: Rainbow a jejich debitové album z roku 1975. Tady už se opravdu vyloženě pohybujeme v superlativech, jo. Teď už, teď už jsme Teď už držíme v ruce absolutní klenoty, absolutní klasiky rockové a metalové historie. Alba, který je, pokud se díváte na tohle video, tak určitě všichni moc dobře znáte. Rainbow to je. To je naprosto úžasná kapela, velká legenda. A kapela, kterou založil Richie Blackmore, kytarista kapely Deep Purple, poté, co odešel z této kapely. A je to jeden z těch vzácných muzikantů, který vlastně zažil dvě moc hezké kariéry. Vlastně dá se říct, u i tři moc hezké kariéry, protože samozřejmě i Blackmore Snight je velmi úspěšná kapela, ale... Ty Rainbow tenkrát navázali na ty Deep Purple v pelé parádě a vlastně v nich vyrostla obrovská konkurence. On měl štěstí na to, že angažoval za mikrofon Ronio James D. A myslím si, že ta kombinace fungovala skvěle a tahle deska mluví za všechno. Rejbou natočili s Ronym tři desky a mně vždycky ten debit přišel nejslabší, protože on ještě není tak nadupaný, nemá v sobě takovou tu energii, takovou tu pompéznost a zároveň agresivitu. A ono zní i umírněněji oproti album Deep Purple, alespoň podle mého názoru. Ale věkem jsem to docenil. A vlastně a my už se teď opravdu pohybujeme tak, že jestli je co pátý, čtvrtý, třetí místo, to je jedno. To jsou všechno tak skvělé desky, že to jsou jenom malinký niance, co vám vlastně vyhovuje víc. Jo, Protože jenom když řeknu, co je tady za songy, jako Man on the Silver Mountain, Catch the Rainbow... The Temple of the King. A tak dále. To jsou fakt. To je, to je otevřená, otevřená klenotnice, a vy si vyzobáváte takhle ty diamanty. Hele, Catch the Rainbow, to je, to je tak nádherná věc, tak nádherný song. A který ještě doporučuji v živé verzi na slavném živáku On Stage, kdy je to tak neskutečně dynamický. Není to song a vůbec ten živák, jo, tak to není vůbec živák, který si Pustíte, abyste u toho usínali, protože to vás hodně... Ono vás to ukolíbá chvilkama, aby vás to velmi razantně následně probudilo. Já mám debit opravdu a budu se zase opakovat jo, tím slovem rád. A mám moc rád. Tohle je jedna z mých srdečních nahrávek. Je to prostě klasika. Této slovo, který k tomu sedí úplně nejvíc. Úžasný album. Čtvrté místo. Rainbow Long Live Rock and Roll 1978. Jak tomu debitu Rainbow chovám, řekl bych, takový hodně nostalgický pocit. K této desce chovám především velký respekt. Tohle neskutečně nadupaný hard -rockový album, řekl bych skoro chvílemi až heavy metalový, protože hele, skladba Kill the King, to už je fakt diktát, to, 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 je prostě nemilosrdná vypalovačka. Richie Blackmore uměl tyhle ty nemilosrdné vypalovačky. Richie Blackmore byl genius, fakt. když byl na vrcholu sil v těch 70. letech, tak co tenhle člověk produkoval, veškerý respekt. Jo, a pak když se spojil s takovými lidmi jako Gillen, Coverdale, Dio, tak to byly třaskaviny, neskutečný a tahle deska je obrovská třaskavina. Tohle je opravdu... Ale mě tady polejvá opravdu obrovská nostalgie, vždycky, když tohle držím v ruce. Tohle jsou desky, ke kterým se vracím celý život. A vždycky ty desky mě dostanou. To jsou nesmrtelná alba. Já jsem se třeba hodně rozmýšlel, jestli mám radši tohle nebo Ryzen a ono je to úplně jedno, protože já bych řekl, že mám fakt tak nějak jako stejně. Jo. Ačkoliv cítí, že ten Ryzen je ještě možná vodžďobíneček víš, ale tohle není co řešit. Zastavte to video a jděte si tuhle úžasnou desku pustit. A pak se mi sem zase zpátky vraťte. Třetí místo, Rainbow a zmiňované album Rising, rok 1976. Tady je cítit obrovský skok oproti tomu debitu v tom, že debit má úžasné songy, ale jak jsem zmiňoval, úplně tam necítím takovou tu Zvířecí energie, kterou jsem cítil z Deep Purple. Na tomto albu už je všechno jinak. Tohle je přesně ten nemilosrdný, agresivní Richie Blackmore v plné palbě. Tak je to samozřejmě tím, že má v zádech už jinou skvadru muzikantů a to opravdu muzikanty, který, který byli v té době, co se týká hard rocku, první liga. No a pak ten zpěvák, který je opravdu úžasně rozkvet. Já si myslím, že zpěvově totiž Ronnie James Dio byl na vrcholu od té první desky Rainbow a po druhý společný album z Black Sabbath. Možná ještě ten Holy Diver a Last in Line, a tohle je prostě období, kdy mě osobně přijde Ronnie James Dio nejsilnější, kdy má vlastně nejvíc emocí, dokáže pohladit, dokáže zakousat. No, pozdější na těch pozdějších deskách a Dia už je cítit, že spíš a začíná víc používat agresivnější vokál, což a, mě třeba sedí už míň než tohleto. Pokud chcete opravdu zažít Dia na absolutním vrcholu, tak se zaměřte na jeho desky z toho přelomu 70. a 80. let. Vraťte se do té doby, kdy byl na absolutním totálním vrcholu, protože tenkrát to byl fakt zpěvák, který já nechci říct, neměl konkurenci, měl obrovskou konkurenci, byli další takhle úžasní zpěváci, ale v tom hard roku, nějakým a metalu, byl určitě jeden z nejlepších, jeden z nejvýraznějších. Absolutně úžasný hlas a tohle, tohle, tohle je jeden z těch důkazů, který když si pustíte, tak si řeknete, jo, ten zpěvák, to je fakt síla. A mimochodem tohle, tohle je ta deska, kde se nachází ten neskutečný song zvaný Stargazer. Jo. Jestli jste to už pochopili. Já miluju kapelu Rainbow a já mám rád i ty další desky kapely Rainbow, ale tyhle ty první tři s rodným za mikrofonem jsou fakt neskutečný. Druhé místo, Black Sabbath, Mop rok 1981. Já myslím, že kdo sleduje zašívárnu delší dobu, tak už mu to začínalo být jasný, jak to v finále bude vypadat, ale já si zatím absolutně stojím. Dle mého názoru Ronnie James Dio byl na totálním uměleckým vrcholu v době, kdy byl Black Sabbath, kdy byl poprvé v Black Sabbath. To znamená na začátku 80. let, kdy nahradil Ozio Osborna. Pro ty sabaty uh, to tenkrát bylo celá, asi myslím, risk, pro Dio je úplně jiný než Ozzy. Ale je to risk, který se vydařil. Druhá deska Moprus, já bych řekl, že je to podobný jako The Last in Line, a Holy Diver v tom, že ty desky jsou minimálně stejně dobrý, ale ta dvojka je ve stínu toho předešlého alba, to předešlý albo album to bylo, to byla přesně ta rána do té palice. A to druhého už trošku chybí ten moment překvapení, což je přesně tohle. Tohle je přesný pokračování Heaven and Hell. A je to deska, která tam, kde to končí, tak tady se začíná a frčí se dál. Ona kvalitativně vůbec není o nic horší, ona je stejná. Dokonce bych i řekl, že někdo může říct klidně i lepší a jo, proč by ne? Ty sonky jednoznačně tomu nahrávají. Je to zároveň album, který má naprosto úžasnou atmosféru. Tady se to všechno sešlo. Všechno. Je strašná škoda, že po tomhle to nepokračovalo v této sestavě dál. Byť bez toho bychom neměli evidentně kapelu Dio, neměli bychom ty klasické nahrávky a sabati by... No těžko říct, co by byli sabati dál, jo, ale... Já osobně zbožňuji i další desky Black Sabbath po této éře, ale faktem je, že ta éra sabatu s Diem byla magická, byla vzácná a ty dvě desky, to je, to je fakt a já opět zmíním to slovo magie. Mimochodem tady, kdybych něco vyzdvihnout, tak je to strašně složitý, protože tady, a to někdy používám, co song to pecka, jo? ale tady jsou to vyloženě všechno perly. Já třeba miluji takový song jako Country Girl, která otevírá stranu B. Úžasná zbožňu finální song. To je jeden z nejsmutnějších metalových songů, co jsem kdy slyšel over and over. To je, to už jako dítě, když jsem tuhle desku měl, tenkrát ještě na kazetě, tak to je skladba, která mě něčím strašně moc přitahovala. A tam cítím takovou tu hrozně zvláštní posmutnělou auru. A dodnes, když to pustím, tak ačkoliv tohle všechno je úžasný, já si užívám tohle album do maxima, tak tak nějak povědomě, podvědomě pořád ještě čekám na to vyvrcholení v over and over. To je trizna, co by za tohle dali doom metalové kapely. První místo, tady není co řešit. Black Sabbath, Heaven and Hell, rok 1980. Ha, pro mě osobně, často se mě lidi ptají, a děláš ty top pětky, co ty by si měl v této pětce pro mě je to nadlidský úkol vymyslet to pětku, což je samozřejmě vtipný, vzhledem k tomu, že neustále točím top pětky. Ale já jsem si jistý, že tohle album bych v té top 5 měl. Tohle je přesně a opět, opět řeknu to slovo magie. Magická záležitost, kdy víte, že vám to sedlo, vešker, veškerý vaše buňky to pokrylo, protože Někdy to tak s tou muzikou je, že si něco pustíte a vy okamžitě cítíte wow, to je ono, to je napsaný přímo pro mě. To, je, to, to, to mnou rezonuje absolutně od začátku do konce a já vlastně, i kdybych se snažil lupou hledat něco špatně, co, je tam, co mi tam nevyhovuje třeba, co bych lehce změnil, tak to nenajdu. Tohle je pro mě osobně přesně to album. Je to pro mě nejlepší album Black Sabbath já miluji samozřejmě Eru s Ozim a cítím v sobě, že prvních šest alb s Ozim to jsou především ty pravý Black Sabbath. Já to nerozporuju, nerozporuju, to je hrozný slovo, ale já mám nejradši tohle. A ten mo který jsem dal na druhé místo, já to opravdu beru tak nějak jako v jedné linii, i když Heaven and Hell zase, ten, ten žďobíneček, je tam navíc a asi je to i ta, i ta nostalgie a i to, že prostě fakt tohle bylo to první album s Diem jo, ale Lonely is the world opět závěr, alba tak tesknej to je zase taková trizna, Heaven and Hell tajnej, co řeši, Heaven and Hell jak je to vlastně jednoduchá písnička, ale tak monumentální a tak úžasná Children of the Sea Die Young ale Young, to je, člověk by si řekl, zase vypalovačka, poměrně tvrdá, nekompromisní, heavy metalová vypalovačka. A je to asi jaký obyčejný song. Není to v žádném případě obyčejný song. Už jenom ten střed, jo, kdy to tam vygraduje. A mimochodem, vygraduje se to tam hodně tím Ronnieho zpěvem. Já doporučuji, jestli jste viděli, nevím, jestli se dá říct klip, no, no klip, prostě promo video k této skladbě, to je tam ještě tak krásně nastříhaný, jak on tam takhle jako rozpaží. A to, je, to je přesně, to jsou ty rokový bohové. A ten hard rock těch 70. let, jak byl postavený na těch osobnostech za tím mikrofonem, kdy opravdu to byly rokový bohové, tak si myslím, že v tomhle byl úžasný a třeba jako ta éra možná chybí takových těch obrovských osobností, protože když si to tak vezmeme ty 70. leta, jaký tam byli zpěváci, jaký tam byly osobnosti. Jo. A Rony James Dio byl jedna z těch největších. Mně se strašně líbí, že on potom odchodu z Rainbow chytil druhý dech a vlastně dokázal takhle ladně s touhle monstrózní kapelou naskočit na tu heavy metalovou vlnu, která přišla a on šel krásně s dobou, aniž by to bylo trapný, bylo to naprosto uvěřitelný, protože, jak říkám, on měl v zádech kapelu, která ty dějiny heavy metalu psala a sakra byla tady někdy větší metalová kapela, než jsou Black Sabbath. Můžeme se o tom dohadovat. Přátelé, já doufám, že vám z toho mého povídání nejskřil monitor, mobil a tak dále. Tohle je pro mě vážný téma, je to něco, na čem jsem vyrůstal a opravdu tohle jsou desky, ke kterým chovám celoživotně obrovský respekt. Samozřejmě člověk má v tom životě různý vlny, objevuje nový a nový alba, má nový a nový favority, ale tohle jsou desky, které se mnou jdou a který se mnou půjdou až do konce. A vždycky je budu mít rád a Není to jenom Ronnie James Dio, on měl štěstí na ty lidi kolem, se kterými spolupracoval. A myslím si, že se to týká i jeho vlastní kapely. Jo. Takže tohle je kombinace těch úžasných, šikovných, velmi nadaných osobností, které vyprodukovali tyhle megadesky. Já jsem opravdu, jak jsem zmínil na začátku, moc vědavý na vaše komentáře, co vám se nejvíc líbí od tohoto nezapomenutelného zpěváka kterého jsem bohužel neměl to štěstí nikdy vidět naživo. Hrozně mě to mrzí, dodnes mě mrzí, že jsem nejel na koncert Heaven and Hell, protože jsem neměl s kým a řekl jsem, no oni zase někdy přijedou. Nepřijeli. Takže pokud něco chcete opravdu moc vidět, neodkládejte to zbytečně, nikdy nevíte. Tak jo, přátelé, mějte se hezky. Ahoj.